Dobrý den, já vás vítám na webináři Open Access v rámcovém programu H2020. Webinář představí pravidla rámcového programu Horizon 2020 a oblasti šíření projektových výsledků se zaměřením na otevřený přístup k publikacím a výzkumným datům. Aby dnes tak, také vzali do budoucí úpravy problematiky v navazujícím programu Horizon Europe, který se nám chystá v budoucnu. Naším přednášejícím je Jiří magistr Kotouček z technologického centra AVCR. I vám nyní předá toto téma v nějaké ucelené podobě. Tak přeju hezký zážitek a už předám slovo panu Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, doufám, že mě slyšíte a všechno funguje. A pokud ano, tak já se s dovolením pustím do dnešní přednášky. Doufám, že teda vidíte ty slajdy, kdyby ne, tak pište. A dnešním tématem bude otevřený přístup k v rámcovém programu Horizon 2020, a to jak k publikacím, tak k výzkumným datům. A poté se zkusíme podívat na to, co komise chystá do Horizon Europe, ale tam toho zatím ještě moc najisto nemáme, takže jenom spíš takový náhled. A co se týká Horizon 2020, tak tam vlastně ta pravidla jsou od toho roku 2014, kdy máme ten rámcový program, víceméně stejná. Došlo tam jenom k nějakému drobnému posunu, takže pro ty z vás, kteří to znají, tak jde spíš o opakování. A Nicméně podívejme se na to. V Horizon 2020 se šíření vědeckých výsledků řadí pod takzvanou dissemination, což je jeden z aspektů projektové přihlášky, vlastně projektového návrhu, ve kterém musí v rámci kritéria impact popsat příjemci grantů, jakým způsobem budou šířit jejich projektové výsledky. A s tím šířením jsou potom spojeny i povinnosti, které se odrazí v jejich Grantové dohodě, kterou uzavírá ten projekt s Evropskou komisí. No a v rámci povinného šíření vědeckých výsledků, které vznikají v průběhu toho projektu, právě s nástupem Horizon 2020, po tom, co si to komise otestovala v minulém rámcovém programu a zavedla povinnost otevřeného přístupu k recenzovaným publikacím. V rámci programu Horizon 2020 také kromě těch publikací Evropská komise přišla s pilotním programem pro sdílení výzkumných dát, která nasbíráte v průběhu projektu a tomu si řekneme něco v té druhé části. A teď se podíváme na ty publikace. A co se týká a, publikací a povinností, které se, kterými jsou příjemci vázáni v rámci programu Horizon 2020, tak a, mají povinnost a, uložit a, v repozitáři a, vlastně elektronicky čitelnou kopii a, verze po recenzním řízení svého článku a to nejpozději v době, kdy je publikován. Neznamená to, že jej musí hnedka zpřístupnit. A týká se to vlastně, co se týká Horizon 2020, pouze recenzovaných článků. Co se týká výběru repozitáře, tak tam nechává Evropská komise svobodu volby na jednotlivých příjemcích, takže může vědec využít institucionální depozitář, pokud tím jeho instituce disponuje, nebo si může vybrat nějaký jiný depozitář, který je zvyklý používat. A může samozřejmě si najít vhodný depozitář na některé ze služeb, které jsou k tomu dostupné. A v průběhu, projekt v průběhu trvání programu Horizon 2020 v rámci projektu OpenAir vlastně ve spolupráci s komisí vznikl depozitář Zenodo, který vám možná je znám, který běží na infrastruktuře CERNu a je vlastně pro ty případy, kdy ti vědci nemají buď to k dispozici institucionální repozitář, nebo neví, který repozitář by mohli využít, a tak je možné využít zdarma Zenodo, kde i tím, že to běží na infrastruktuře CERNu, tak je velká pravděpodobnost, že ta data tam vlastně zůstanou dlouho a je možné využít jej i pro... A pro výzkumná data. A druhou povinností, která se váže s otevřeným přístupem Horizon 2020, po tom, co vlastně se ty články uloží do příslušného repozitáře, tak komise chce po příjemcích, respektive po těch vědcích, aby se snažili zpřístupnit podkladová data k těm, k těm článkům. Nicméně, toto ustanovení je vlastně takového typu best effort, není to striktní povinnost a není to nějak vyžadováno a kontrolováno. Čili, že vlastně v té grantové dohodě je napsáno, že byste se měli snažit o to, zpřístupnit ta podkladová data k těm článkům. No a nejzajímavější část je potom to samotné zpřístupnění článků prostřednictvím otevřeného přístupu a veřejnosti. Evropská komise už od začátku dává příjemcům na výběr, respektive těm vědcům, jakou cestou otevřeného přístupu půjdou. Čili je možné využívat v Horizon 2020 jak zelenou cestu, tak zlatou cestu. Přičemž pro zelenou cestu stanovila komise embargační dobu v délce trvání 6 měsíců a nebo 12 měsíců pro humanitní a společenské vědy. Je to vlastně doba, po kterou od publikace toho článku ten článek není přístupný veřejnosti a po uplynutí této doby a nejpozději, pokud máte horizonovský projekt, musí být ten článek dostupný veřejnosti. No A tou druhou možností je ta zlatá cesta. Teď se na ně podíváme. Čili v té zelené cestě využijete klasický časopis, který je nabízen za předplatné vaší instituci a článek zpřístupníte veřejnosti z toho repozitáře, kam jste ji předtím nahráli. A v tomhle případě vlastně musíte dávat pozor na to, že tam vznikají vlastně dva smluvní vztahy, které se nesmí navzájem rušit. A na jedné straně vy máte Evropskou komisi, se kterou jste uzavřeli grantovou dohodu o vašem projektu a ta vám stanoví nějaké povinnosti ve vztahu k otevřenému přístupu. A stanoví vám, že musíte článek uložit v repozitáři, a že doba embarga nesmí být delší než 6 respektive 12 měsíců a že ten článek musí být zpřístupněn přístupněn veřejnosti ve verzi postprintu, tedy ve verzi po recenzním řízení a případně v té finální publikované verzi. No a na druhé straně máte a máte smlouvu licenční s tím vydavatelem a ten vám stanoví taky nějaké podmínky. A vy si musíte dát pozor jakožto autor, respektive instituce a příjemce grantu, aby tyto dva smluvní vztahy byly v souladu, protože musí vám tedy vydavatel umožnit a uložit a to, ten váš článek v depozitáři a zpřístupnit jej potom Embargu, které vám stanoví Evropská komise a musí vám umožnit použít tu verzi po recenzním řízení. A vlastně nejdříve máte projekt, tedy tu grantovou smlouvu, a takže je potom důležité vybírat si takový časopis a takového vydavatele, který splňuje podmínky, jaké vám stanoví v grantové smlouvě Evropská komise. A v opačném případě Byste se vystavili sankcím, buď to ze strany Evropské komise, že nedodržujete podmínky vztahující se k otevřenému přístupu, a mohla by vás potom sankcionovat a ve chvíli, kdyby tam přišla kontrola či audit, a mohli by vám a, vzít nějaké peníze z grantu, anebo v případě, že byste a, vyhověli těm podmínkám komise, ale bylo to v rozporu s, se smlouvou s tím vydavatelem, tak samozřejmě a v takovém případě by mohly nastoupit nějaké smluvní sankce, které má stanovený v té smlouvě ten vydavatel, za to, že jste porušili vlastně smlouvu s ním. Takže je potřeba si na to dávat pozor. A co se týká výběru toho časopisu, můžete použít šerpu Romeo, kterou předpokládám, znáte někteří. Pokud ne, tak je to služba, kde jsou vlastně schrnuty licenční podmínky jednotlivých vydavatelů, respektive časopisů. A vy se tam můžete, pokud se budete rozhodovat, kde publikovat, vybrat, respektive ověřit u toho časopisu, jaký má licenční, jaké má licenční podmínky. A na tom slajdu vidíte příklad Nature, kde vidíte, že můžete uložit, archivovat postprint, a je tam šestiměsíční embargo, takže by to vyhovovalo těm podmínkám. Nicméně, i v případě, pokud jste zvyklí publikovat v nějakém periodiku, nebo prostě pro vás těžší publikovat v nějakém periodiku, které ty podmínky nesplňuje, je možné zkusit se s tím vydavatelem domluvit na individuálních podmínkách. Několikrát se nám stalo, že ve chvíli, kdy. Ten vydavatel vlastně obdržel informaci, že byste u něj chtěli publikovat článek a máte projekt s Horizon 2020, ve kterém vlastně jste vázáni grantovou dohodou, kde vám komise stanoví určité podmínky. Takže ten vydavatel vlastně vám upravil tu licenční smlouvu na míru, aby vyhovovala těm podmínkám Horizonu. A vy jste o něj mohli publikovat. Takže i v takovém případě, kdy vlastně na první pohled se zdá, že to nevyhovuje, tak to zkuste nejdříve přes kontakt přes toho vydavatele a může se vám stát, že vám vyhoví a upravíte licenční podmínky tak, aby jste u něj publikovat mohli. A tady to je ta zelená cesta, kdy publikujete ve standardním časopise, který je nabízen za předplatné a zpřístupníte ten článek k prostřednictvím repozitáře a v režimu otevřeného přístupu a tak vyhovíte podmínkám, které na vás grantová smlouva s Evropskou komisí klade. A potom vám umožňuje Evropská komise využívat i té zlaté cesty, to znamená, že článek otisknete přímo v otevřeném časopise. Tady je to takový časopis, který není nabízen za předplatné, ale je zdarma dostupný vlastně všem na internetu. A komise hradí i, nebo vám umožňuje publikovat i v takovém časopise, který je tzv. hybridní, to znamená, že je standardně nabízen za předplatné, ale můžete si zaplatit otevřený přístup k tomu vašemu článku. A tím narážím na jeden problém, který se vlastně s těmi otevřenými časopisy spojuje nebo který se na ně váže, a to je, že vzhledem k tomu, že ty časopisy nejsou nabízeny za předplatné, a tak vydělávají jinde. A vydělávají na váš, jakožto vědci, respektive na vaší instituci. A to znamená, že v drtivé většině případů u těch lepších časopisů vždycky a musíte za to publikování vašeho článku v režimu otevřeného přístupu zaplatit. A tomu poplatku se říká Article Processing Charge, neboli APC. A co je pro vás stěžení, je, že v projektu Horizon 2020, a respektive v dalších projektech z toho budoucího programu, je to uznatelný náklad, což znamená, že vám komise tu publikaci zaplatí. Je nicméně nutné, abyste si ty peníze na tu publikaci naplánovali do vašeho rozpočtu projektu. Takže pokud víte, že budete chtít využívat tuhle cestu publikování, a není v tom žádný problém. A musíte vlastně jen do rozpočtu si rozplánovat, kolik zhruba, z kolika zhruba články počítáte, a jakých časopisech, jak drahé budou ty poplatky, naplánovat si tam peníze. A poté s tím není problém, jsou to normálně uznatelné náklady. A v případě, že byste neměli ty peníze naplánovány, dá se Horizon 2020 ty peníze vzít. A od někud jinut, pokud je v tom rozpočtu máte, ale už vám nikdo nedá víc peněz, takže by vám museli zbývat a někde jinde třeba z osobních nákladů nebo nějaké jiné kategorie, takže vždycky je lepší naplánovat klidně i víc na to publikování, když vám peníze v projektu zbydou a nevadí to, tak buď je přesunete a vyčerpáte jinde, anebo je prostě vrátíte, ale byla by škoda, kdyby vám peníze chyběly, pokud byste chtěli. A publikovat tímhle způsobem. A zároveň po vás nicméně komise chce, i abyste ten článek zpřístupňovali v tom repozitáři. A co se týká licenčních podmínek v tomhle případě, tak ty jsou odvislé od toho konkrétního vydavatele. Pokud se podíváte na ten slide, tak tam je jenom vykopírovaná část licenčních podmínek časopisu Plus One, který je poměrně využívaný. A vidíte, že v těch licenčních podmínkách je hned na úvod uvedeno, že tento konkrétní vydavatel ten váš článek zpřístupní pod licencí Creative Commons Attribution takzvané CC BY, což znamená, že vlastně ten článek bude dostupný široké veřejnosti pod veřejnou licencí a podle těch licenčních podmínek s ní bude moct každý, s ní bude každý nakládat. V tomto případě se jedná o tu nejbenevolentnější licenci, která vlastně pro vás jakožto uživatele toho článku Znamená povinnost uvést autora a zdroj toho článku, a poté vlastně s ním můžete nakládat celkem libovolně. A to znamená, že ho můžete nějakým způsobem dále upravovat, a můžete ho klidně i prodávat a podobně. že pokud vám nevyhovuje tato licence, můžete se vybrat časopis, který má nějakou jinou. A licenci, která by vám vyhovovala více nějakou restriktivnější. A když se podíváte do uh, Directory of Open Access Journals, tak tam si můžete vyhledávat časopisy i podle licenčních podmínek. A to vidíte vpravo na tom slajdu. A vidíte, že zdaleka nejvíc časopisů používá tu nejvíce benevolentní licenci, tedy Creative Commons Attribution, ale uh, je tam. Spousta časopisů, které využívají nějaké restriktivnější podmínky, pokud vám vyhovují více. Ve vztahu k Evropské komisi na tom vlastně nezáleží. Evropská komise považuje za splnění těch podmínek zpřístupnění pod jakoukoliv z těch licencí. Evropská komise vlastně po vás požaduje jen to, aby ten článek byl na tom internetu dostupný a každý si ho mohl číst, stahovat a tisknout ale což by teoreticky za splnění zákonných podmínek šlo i bez té veřejné licence, nicméně doporučuje se vám využívat těch veřejných licencí. Takže pokud chcete publikovat v otevřeném časopise, můžete se rozhodovat i podle té licence, kdy ta první CC BY je ta nejbenevolentnější a naopak pod ní NCND vlastně je ta nejrestriktivnější, kdy vlastně je to non, jsou tam ještě prvky non-commercial a no derivatives, což znamená, že to dílo není možné upravovat a není možné jej sdílet komerčně, takže vlastně tím zavazujete toho cílového uživatele k tomu, aby tohle nedělal a jediné, co on vlastně může ten článek číst, stahovat a může ho potom dále sdílet, ale jen v té podobě, v jaké jste ho poskytli, a jenom za nekomerčními účely. A takže v případě, i že využíváte té zlaté cesty, můžete si vybrat vlastně, jakým způsobem vy chcete s tím vaším článkem nakládat. A tady jsou jen pro představu ty ceny. Tohle je konkrétně právě z toho časopisu plus a jeho a, jeho odnoží a, pro specifické obory. A vidíte, že ty náklady jsou a, dosti vysoké. V případě toho plus One je to nějakých 16 dolarů. A pro ten lékařský časopis je to nějaký 3000 dolarů. Dokonce jsem a, zjistil, že to v nějak, třeba za poslední rok o nějakou tu stovku dolarů zdražilo, takže to pořád i roste nahoru. A takže pokud chcete využívat tuhle cestu, tak opravdu nezapomenout naplánovat si náklady do projektového rozpočtu, abyste mohli bez problémů publikovat prostřednictvím Zlaté cesty. Samozřejmě s tou zlatou cestou se pojí i jeden další problém, který je navázaný na ty poplatky, a to jsou tzv. predátoři. A možná předpokládám, že jste o tom slyšeli. A jsou to vlastně společnosti, které, nebo možná jednotlivci v některých případech, a který se snaží tvářit jako seriózní časopis, a lákají vás, abyste u nich publikovali a zaplatil jim ten poplatek, ale vlastně jim jde jenom o to dostat z vás ty peníze. A ten časopis často nemá tu kvalitu, a za jakou se vydává. A Když projdete jeho stránky, zjistíte, že a ty lidi, které, kteří sedí v redakční radě, neexistují, nebo existují, ale neví o tom, že jsou v té redakční radě a podobně. A Takže je potřeba na to dávat pozor, pokud dostanete nějakou nabídku, k publikování hnedka na ní neskočit, ale prověřit si toho vydavatele respektive ten časopis, že skutečně splňuje to, co má. Můžete si najít nějaké informace k tomu na thinkchecksubmit.org a ta stránka má i českou mutaci vím, kde publikuje, takže tam si můžete k tomu najít. A víc informací o tom, jak vlastně prověřovat ty vydavatele, respektive ty časopisy, že a skutečně a se dostane váš článek a do nějakého kvalitního periodika. A no a poslední povinnost, která se váže s publikováním článků, které píšete v rámci vašich projektů z Horizon 2020. Je připojení příslušných bibliografických metadat k tomu článku. K tomu se váží nějaké povinnosti na označení, přidání informace o tom, že ten článek vznikl v rámci programu Horizon 2020, připojení DOI nebo nějakého jiného identifikátoru a nějaké další informace. Jde o to, aby ten článek byl jednoduše identifikovatelný, spojitelný s tím vaším Horizonovským projektem a aby byl jednoduše dohledatelný. A vlastně ty články potom musíte v rámci Horizon 2020 reportovat jako vaše výsledky v tom příslušném v té příslušné webové službě na participant portálu, kde spravujete váš projekt, respektive to za vás možná bude dělat někdo, kdo manažuje ten projekt a tam poté buď to ty články musíte zadávat ručně, anebo v případě, že máte dobře vyplněná metadata a je ten článek nahrán v nějakém repozitáři, a který je a, kompatibilní s podmínkami Open Air, tak a, vám to nabídne samo vlastně ty publikace vaše, že se tam sami automaticky překlopí, což je určitě a, pro ten reporting velká výhoda. Takže a, je dobré to a, využívat. A ještě jednou k těm finančním aspektům. A, co se týká a, teda zelené cesty, tam je to pro vás, co se týká finanční náročnosti, bez problému, protože vlastně ten vydavatel vybírá předplatné a hradí recenzní řízení a další věci z toho předplatného. Co se týká té zlaté cesty, tak tam je ten problém v podobě Article Processing Charges, ale jak už jsme zmiňovali, není to problém, pokud máte peníze v rozpočtu naplánovány na publikování. A tak vesele můžete využívat otevřené časopisy a normálně si zaplatíte APC z projektových peněz. A problém jediný je spojený s tím, že vy můžete vlastně čerpat ten rozpočet jenom v průběhu trvání toho vašeho projektu, ale nějaká část publikací se často dostává a ven až po konci toho projektu. A v tom případě vy už vlastně si nemůžete nechat proplatit ty peníze z toho projektu. V rámci nebo v návaznosti na sedmý rámcový program, ten minulý, komise společně s, projektem Open Air vlastně přišli s takzvaným Postgrant Open Access Publishing Funds Pilot, kdy prostřednictvím téhle služby vy jste mohli a zadat požadavek na proplacení nákladů na Open Access na články, které jste vydávali až po konci vašeho projektu ze sedmého rámcového programu. A předpokládá se, že v souvislosti s končícím Horizonem komise nějakou podobnou službu zavede i pro Horizon, abyste, aby vás vlastně podpořila v tom, Otevřeném přístupu ve využívání té zlaté cesty a mohli jste si ty náklady i po konci projektu hradit z nějakých peněz, které do toho vloží. A nyní se přesuneme k výzkumným datům. Vlastně s příchodem Horizon 2020. Komise zavedla pilotní program sdílení výzkumných dat, který se z začátku týkal jenom některých specifických oblastí, nicméně před nějakými dvěma lety její komise rozšířila na celý horizon ten pilotní program, což znamená, že vy, pokud podáváte projektový návrh, tak v něm máte automaticky povinnost sdílet výzkumná data vznikla v projektu v režimu otevřeného přístupu. Týká se to jak podkladových dat těch článků, tak dalších dat, která v tom projektu vzniknou, která naměříte. Nicméně komise nám nabízí možnost takzvaného opt-outu, kdy vlastně z tohohle základního režimu vystoupíte. A ten přístup komise sama popisuje jako as open as possible, as closed as necessary. A jde vlastně o to, že by po vás chtěli, abyste ta výzkumná data měli natolik otevřená, jak to je možné vlastně z hlediska nějakých a toho, co obsahují z nějaké zprávy, z nějaké možnosti ohrožovat vlastně průběh toho projektu a tak uzavřená, jak je nutné právě z těchto a stejných důvodů. A co se týká toho samotného postupu, tak ten je vlastně analogický k tomu, a k tomu, jak nakládáte s publikacemi. Chce po vás komise, abyste ta data uložila v nějakém, uložili v nějakém repozitáři, kde se, který vlastně umožňuje, aby tam a se dalo pracovat s těmi datasety. A můžete si vybrat opět, jaký chcete. Některé instituce už mají datové repozitáře, nebo se můžete podívat třeba na web Refree Data. Můžete opět využít to Zenodo, které umožňuje sdílení i dat. A poté byste měli učinit opatření k otevřenému přístupu, tedy komise po vás chce, abyste ta data sdíleli pod opět nějakou veřejnou licencí, kdy Myste měli využít Creative Commons Attribution 4.0 a je to vlastně poslední verze Creative Commons licencí a důležité ve vztahu k těm datům je, že umožňuje i licencovat databázová práva, takže je to pro vás vlastně jednodušší. Komise vlastně do těch dat řadí jak, jakoukoliv a jakoukoliv informaci, takže tam můžou být i nějaké třeba obrázky, něco dalšího, proto vlastně po vás chce to licencování, protože samotná data ve formě nějakých výsledků měření a podobně nejsou vlastně autorským dílem, čili vlastně nepodléhají autorské právní ochraně a nebylo by nutné je licencovat, ale, ale komise vlastně z toho důvodu po vás chce, abyste ta data licencovali. Je potřeba opět vyplnit příslušná metadata, která spojí ty datasety s tím vaším projektem. A ještě po vás chce komise, abyste k tomu připojili informace o nástrojích, ve kterých jste ta data zpracovávali, tedy k tomu, v jakém softwaru je možné s nimi, s nimi pracovat. A co se týká toho opt-outu, tak vy už vlastně v projektovém návrhu nebo poté i v průběhu trvání projektu můžete označit důvody, na základě kterých vy ta data zpřístupňovat režimu otevřeného přístupu nebudete. A těch důvodů je několik. Jsou projekty jako Coordination and Support Actions, a to jsou takové ty různé projekty, kde pracuje jako třeba je Twinning a podobně, kde pracujete. A na nějaký výměně zkušeností a podobně nejsou to přímo výzkumné projekty, a tak tam vlastně žádná výzkumná data v průběhu projektu nevznikají a i to je důvodem, proč vlastně nebudete žádné sdílet. A pak můžete vlastně se rozhodnout, že nebudete sdílet žádná data z důvodu toho, že by to narušilo ochranu projektových výsledků nebo osobních údajů a subjektů, se kterými pracujete v tom projektu. A, a nějaké další důvody a poté je tam ten poslední že existuje nějaký jiný důvod pro opt-out, takže cokoliv vlastně si tam můžete vymyslet, komise se to nějak vlastně nekontroluje jak jsem říkal, ten její approach k tomu je, že by to mělo být tak otevřené, jak je, jak je možné, takže je to prostě víceméně na vás co je důležité pro vás pokud podáváte projektový návrh a tak, že a pokud se rozhodnete nezdílet výzkumná data, tak vás to nějak neznevýhodní při hodnocení. Nebo je takový pokyn pro hodnotitele, aby to nebrali nějakým způsobem v potaz. A nicméně už jsem se i setkal s tím, že neúspěšné Neúspěšní žadatelé měli pocit, že právě z tohohle důvodu a dostali méně bodů, než by si zasloužili. Takže a těžko říct, a nikdo, a, ale samozřejmě ti hodnotitelé to jako důvod v, v, tom, a v té zprávě ne, neuvádějí, takže těžko říct, jak si na to skutečně se nějakým způsobem hledí nebo nehledí, ale oficiální pokyn na přístup komise je takový, že aby to žádnej, na, žádné následky pro, pro vás jakožto žadatele mít nemělo. A se sdílením dat souvisí i data management, protože komise vlastně právě v Horizon 2020 po zkušenostech z minulých projektů se snaží tlačit výrazně na data management projektů a je to z toho důvodu, aby nedocházelo k takovým situacím, jaké jsou na tom obrázku, který je hojně využíván v podobných, v podobných prezentacích a příkladech já ho hojně využívám, protože vlastně komise chce, aby ta vaše data byla někde bezpečně uložena, zálohována, sdílena a podobně. A, tenhle, a, tyhle ty informace po vás chce už v projektovém návrhu, aby vy jste věděli, jakým způsobem budete s daty, která v tom projektu zbíráte, pokud tedy nějaká sbíráte, jakým způsobem s nimi budete pracovat a jak budou zabezpečená a jak zajistíte to, že se nic takového jako je na obrázku nestane. A možná byste se divili, ale to, co je na tom obrázku, není úplně sci-fi, protože i já jsem se před časem setkal s tím, že mi kamarád volal, že mu vyměnili disk v počítači v servisu, na kterém měl nějaký výzkum za poslední dva roky a nemůže už se k tomu dostat nějak zpátky, takže opravdu na data je potřeba dávat pozor a tím způsobem určitě s nimi nepracovat. A v případě, že vy budete sdílet ta výzkumná data v režimu otevřeného přístupu, tak po vás komise právě v souvislosti s tím data managementem chce takzvaný data management plan. A to je vlastně takový jízdní řád, ve kterém vy popíšete, popíšete, jaká data budete v tom projektu sbírat, kde budou uložena, jak budou sdílená, kdo k ním bude mít přístup a podobně. V případě, že budete součástí toho Open Research Data Pilotu, tak po vás komise bude chtít první verzi toho data management plánu po šesti měsících projektu zhruba odevzdat jakožto deliverable, a prostřednictvím participant portálu. To znamená, že tam nahrajete vlastně PDF s tím, s tím data management plánem. A jak jsem říkal, prostě tam popíšete, jaká, jaká data sbíráte, generujete, jak jsou uchovávána, archivována, kdo k ní má přístup. A nebo třeba, která data budou sdílena v režimu otevřeného přístupu, která nebudou sdílena a proč. A tohle všechno můžete vlastně v tom data management plánu popsat. Co se týká jeho vytváření, tak nemusíte to psát od píky, ale existují služby, které vám s tím pomůžou. Já mám zkušenosti s tím DMP online, kde vlastně vy si můžete vybrat template pro Horizon 2020 a prostřednictvím vlastně nějaké šablony, kde odpovídáte na otázky, které vám ta služba pokládá, A se postupně vytvoří. Ten váš data management plan, a vy ho poté exportujete do PDF, stáhnete a odreportujete komisi. Je to poměrně jednoduché. Podobnou službu by měl nabízet Data Stewardship Wizard, na což jsem byl upozorněn jeho tvůrci, že to mají ještě lepší než DMP online a že bych to měl taky zmiňovat. Tak to zmiňuji, kdybyste chtěli některé z těchto služeb využít, tak máte. Odkazy v prezentaci. No, a v vlastně komise, jak se snaží pořád ten svůj přístup k datům updatovat, tak v posledních guidelines, které někdy před rokem vydala, tak po vás chce, abyste s těmi daty zacházeli tak, aby vlastně vyhovovali standardům na kterých se shodla Fair Data Association a chce po vás vlastně, aby ty data, ta data dodržovala standardy, které se právě které se skrývají pod počátečními písmeny toho slova fair, to znamená, že by ta data měla být jednoznačně dohledatelná, přístupná, interoperabilní a znovu použitelná tomu potom víc informací najdete právě na těch stránkách ta iniciativy Fair Data. A Pokud vás tato oblast zajímá, jak s těmi výzkumnými daty nakládat. Tak na závěr shrnutí ještě té finanční stránky, co se týká otevřeného přístupu k publikacím, tak a tam je potřeba dát pozor, pokud využíváte zlatou cestu, a naplánovat si v rozpočtu peníze na APCs a klidně i víc, než než potřeba. Podívat se, kolik zhruba článků plánujete v tom projektu využít, a kde, kolik to zhruba bude stát, nebát se si to do toho projektu naplánovat, do toho projektového návrhu a je to uznatelný náklad. A potom, co se týká Výzkumných dat, tak tam je potřeba, pokud opravdu se tomu budete v projektu věnovat a budete ta data sdílet, tak je potřeba naplánovat si především osobní náklady na lidi, kteří který budou s těmi daty pracovat. Často na to ti příjemci zapomínají, nebo prostě se to dostatečně nespo, nespočítají, a potom jim ty peníze chybí. Takže ve chvíli, kdy budete opravdu využívat. Toho, že budete sdílet ta výzkumná data, to znamená, budete součástí toho pilotu, neučiníte opt-out. A tak je potřeba mít lidi, kteří se budou věnovat přípravě těch dat na jejich sdílení, to znamená nějaké čištění, digitalizování těch dat, anonymizaci a, a podobně. Takže určitě na to nezapomenout a naplánovat si to do a, projektového návrhu, do a, estimated budget a abyste měli ty peníze. Tak to je k Horizon 2020 a jeho povinnostem týkajících se otevřených dat a povinností týkajících se recenzovaných článků. A teďka je jenom krátký přehled toho, co komise chystá do nového Připravovaného programu Horizon Europe, který by měl začít platit který by měl začít fungovat od roku 2021. A bohužel nemám nějaké přesné informace, jak to bude vypadat. Bude to dost vycházet z toho, co máme v Horizon 2020. Komise má drobný sklus s přípravou těch pravidel. Ale než se to spustí, tak to snad bude. A nějaký specifický návrh těch pravidel týkajících se, jednak teda celé té oblasti duševního vlastnictví a specificky i, i oblasti otevřeného přístupu bychom měli mít někdy v únoru příštího roku. Takže za, za pár měsíců by to komise měla připravit a budeme o tom diskutovat, jestli. Je to v pořádku, není co by se mělo změnit, a podobně. Nicméně ty úvahy, které se kterými nás zatím komise seznámila, tak se vlastně vážou k tomu, že by se nějakým způsobem rozvíjel to, co máme v Horizonu 2020. Čili chtěla by komise více. Tlačit na to, aby se poskytoval otevřený přístup nejenom k těm recenzovaným článkům, ale i k dalším, k dalším oblastem nebo k dalším publikacím, třeba i k monografiím. Určitě bych chtěla využívat nebo, nebo bude tlačit na ta fair data, jak jsme to zmiňovali, a na ten data management, bude chtít vlastně, aby data management plány byly povinné v každém projektu, který pracuje s daty. Jak jste možná zaznamenali, tak komise vlastně před rokem možná spustila po nějaké době příprav v European Open Science Cloud, který je pořád v nějakém vývinu, ale chtěla by ho vlastně více propagovat, aby prostřednictvím měli... A měli vědci přístup k kapacitám, i, i datovým, i výpočetním kapacitám, k tomu, aby vlastně nebyli odkázány na to, že nemají dostupné finance na vlastní datové repozitáře nebo nějaké výpočetní kapacity, takže uvidíme, jak se to podaří ten Science Cloud rozjet a nakolik bude využíván. A jo, ještě teda mluvili o tom, že by a rozšířili ty sankce, které vlastně budou udělovány za, za to, když příjemci vlastně nebudou dodržovat ty povinnosti spojené s Open Accessem. Už v Horizonu vlastně víme, že v některých případech těm projekt, ty projekty byly trestány za to, že neoddržovali ten Open Access, že jim nějaké peníze drobné byly, byly vzaty, ale chtěla by to nějakým způsobem rozšířit. A potom se přišla iniciativa s plánem S na rozšíření, vlastně nebo zavedení nějakých standardů otevřeného přístupu v Evropě, tak na to komise reagovala a vlastně uváděla, že by chtěla... Zakázat hybridní časopisy, to znamená, to jsou ty časopisy, kde, které vlastně vybírají předplatné, ale vy si můžete jakožto autor zaplatit, že váš článek bude v režimu otevřeného přístupu, čili u těchto časopisů vlastně dochází k double fundingu, k tomu, že dostanou peníze jak z předplatného, tak z těch APCs. Tak tuto praxi bych chtěla komise zarazit. Mluvila o tom, že by neakceptovala embargo. A to znamená, jak je stanoveno těch 6 a 12 měsíců. A nicméně, a tyhle její plány, se kterými, a se kterými přišla, a byly spíš takové nástřely, a myslím si, já osobně, že se to do, té, do těch výsledných pravidel a v téhle podobě nedostane, protože určitě tomu bude z té komunity jako rezistence, protože a samozřejmě by to. Pokud se, by se teď všichni vydavatelé nepřizpůsobili těm pravidlům, tak by to samozřejmě znamenalo pro ty věce velké omezení v tom, co by mohli využívat za služby. Takže uvidíme, jakým způsobem nakonec komise představí ten návrh grantové dohody, co se týká těchto pravidel. A úplně poslední update od člověka, který vlastně má nově. Od někdy července na starosti Open Access, respektive Open Science v Evropské komisi, tak vypadalo zhruba takto. Což znamená, že by tedy komise chtěla povinný open access k publikacím a datům, což opět nevím, jak u těch dat. Tam podle mě ten approach, ten přístup té komise se nezmění, bude to pořád, že na tom principu určité kvazi dobrovolnosti, protože komise vlastně nemá ani možnost, jakým způsobem by kontrolovala příjemce, jaká data zpřístupňují, jestli zpřístupňují všechna výzkumná data a podobně, to prostě není možné. U těch článků se kontrolovat samozřejmě, pokud je publikujete, tak někde buď jsou otevřené nebo nejsou, u těch dat je to mnohem složitější. nicméně komise se snaží vytvořit alternativu k těm zavedeným vydavatelům, a to prostřednictvím tzv. Open Research Europe Publishing Platform, a což je služba, kterou se komise snaží vysoutěžit. A bohužel k tomu opět nemáme žádné moc podrobné informace, protože ten první pokus, který probíhal někdy na přelomu minulého a tohoto roku, nějak ztroskotal tím, že komise nastavila podmínky té soutěže asi nejsou úplně ideálně a prostě se jí nepodařilo vysoutěžit někoho, kdo by tu platformu dělal a zpravoval. Nicméně snaží se o to znovu, tak až bude komise něco vidět, tak snad se to dozvíme i my. A chtěla by vlastně mít službu, která by zajišťovala recenzní řízení a publikaci článků a vlastně konkurovala zavedeným vydavatelům, kdy pro vás, jakožto příjemce, by vlastně. A to spočívalo jen v tom, že byste ten článek nahráli do participant portálu a tam by si ho vlastně komise přechroustla tím svým recenzním řízením a, a po těch úpravách by ho vlastně publikovala v té své platformě. Uh, potud je idea, jestli se to někdy podaří uh, komisi uskutečnit, uh, to je otázka, a také samozřejmě otázka, kdo uh, tu službu bude nakonec provozovat a zda ji bude uh, někdo někdy provozovat. Uh, chtěla by komise uh, mít, jak jsem říkal, to už bylo v těch předchozích slajdech, uh, povinný uh, data management uh, v souladu s uh, Fair Data Principles. Uh, chtěla by. A dále vyvíjet a ten EOSK, takzvaný European Open Science Cloud, a aby, aby byl více využíván a těmi vědci. A mluvil se také o Citizen Science, nějakým způsobem a ji využít a podobně. A takže to, to je jen takový nástřel toho, co, jak komise teďka v tuto chvíli o Open Science, protože Open Access přemýšlí v souvislosti s Horizon Europe. Který chystá na to další období, po tom, co nám skončí Horizon 2020. A uvidíme, jak co z toho nakonec bude. Jak jsem říkal, nějaký návrh pravidel bychom měli mít někdy začátkem příštího roku, takže uvidíme, jak nakonec budou vypadat ta jednání s komisí a jak to bude. V jaké podobě se to dostane do té modelové grantové dohody pro Horizon Europe. A potom samozřejmě budou nějaké updaty třeba u nás a na webu, až budeme vědět, co a jak. Jinak jsou v té prezentaci nějaké užitečné odkazy. My jsme vydávali publikaci, která se vztahuje k Intellectual Property, k duševnímu vlastnictví v celém Horizonu, kde jsou vlastně popsána i ta pravidla otevřeného přístupu. A veškeré modelové grantové smlouvy, guideliny a podobně jsou dostupné na tom participant portálu Evropské komise, kde si můžete rozkliknout. A poté má komise i svoje guidelines právě k open accessu a k data managementu, takže ty si můžete tady otevřít a využít. Je. Uh, tak uh, a to je z mojí strany uh, k té prezentaci asi všechno, jenom tady máte ještě odkaz na web, teda TCčka, ale hlavně co se týká toho Horizon, tak je důležitý náš web Horizon 2020, kde jsou různé uh, i aktuality a akce, které děláme, a budou tam určitě i ty další informace o uh, tom, co se chystá pro Horizon Europe. A teďka by měl být teda asi čas pro vaše otázky. Nebojte se přihlásit nebo případně napsat do chatu, když nemůžete nebo nechcete mluvit. Nestýte se. Kdybych se teda mezi tím zeptal, jak vidíte využívanost vlastně H2020 projektů, co se Česka týče, jestli těch projektů je dostatek nebo jestli naopak jich je málo. A, pohledu. A, tak a, z mého pohledu a, těžko říct, já do toho nemám zase takový vhled, ale co máme a, na oddělení analytika, tak, a, který se tomu věnuje a, a i občas a přednáší, tak myslím, že vládne spíš skepse na jejich straně, že je těch projektů málo a že jakoby, když se vymou ty peníze poměrně, které Česko dává do Horizonu a kolik z něho dostává, tak a prostě jakoby víc, víc, do Horizonu furt dáváme, než jsou schopni ti naši příjemci a vyčerpat a oproti prostě těm a zemím, jako je Británie nebo Německo, a tak, je, tak, je, prostě ten podíl projektu nic moc. A druhý problém je, že a často ty projekty, které, které, na které se tady čerpají peníze, jsou a právě hodně často ty coordination, support action, nějaké twinningy, teamingy a podobně, což vlastně nejsou ty jakoby core a výzkumné projekty, a kde bychom se asi představovali, že, že by měla být ta účast mnohem vyšší, ale pak samozřejmě, co asi docela funguje, tak jsou třeba projekty Marí Skladovská Kýrý na mobilitu těch vědců a podobně. A určitě jako by měla být i větší, abychom se v těch statistikách nějak lépe propsali, tak by měla být větší, větší podíl českých koordinátorů těch projektů, kdy vlastně často ve většině případů ty projekty koordinuje nějaká a instituce, třeba z Německa podobně, a Češi tam bývají jako partner s několika úkoly, no. Ale to je, jakoby, komplexní problém, který spočívá jednak v tom pravděpodobně, že mají věci dost peněz z národních zdrojů a nemají takovou potřebu bojovat o ty hrajznovské peníze, a pak je to samozřejmě na tom, jak oni jsou schopni networkovat s těmi svými kolegy a skládat ty vědecké týmy, které by se ucházely o ty, o ty, projekty. Myslím, Myslíte, že třeba v tom projektu Horizon Europe by tohle ten problém mohl být nějak řešený? Kdyby ti to dal náš lokální problém, očividně, protože ne všechny země s tím problém mají. A jo, tak určitě je tam pozorovatelný jako ten předěl mezi těmi no je to jako divný už říkat původní země a nový, ale pořád je tam jako a, něakej, nějaká mezera vidět, a, jak, že na, přece jenom ty západní instituce prostě participují víc. Ale co se týká jako nějakého, co se dělat na národní úrovni, tak a, byt asi <laughs> se to muselo stahovat k tomu národnímu financování, které by se to muselo nějak upravit, nebo a, třeba ve Španělsku a prostě jsou ty instituce, a dostávají nějaké peníze za to, když podávají o návrh do Horizonu, a který třeba je dobře hodnocena, není financová nakonec, když překročí nějaký, nějaký počet bodů třeba, tak za to dostávají a nějaké peníze, což určitě motivuje k tomu, aby se snažili prostě ty projektové návrhy na nich participovat nebo je produkovat. a Takže tímhle způsobem by určitě se to dalo, tomu dalo taky nějak pomoct. No. Ale jinak budeme mít konferenci ČEDER a ta bude příští týden, 30. A tady v Davicích Hotel International a potom 31. Myslím, že tady u nás v TC je nějaký workshop právě, který se týká té účasti. Takže pokud je tam ještě volno tak se, a zajímalo by vás to někoho, tak se zkuste podívat na náš web a najít si, jestli by se dalo ještě přihlásit a, a přijít se o tom pobavit tady právě s těmi analytiky a budou tam i nějací lidé, kteří řeší v Česku ty úspěšné a výzkumné projekty, takže možná tam bude dost informací k téhle tématice. Tak já děkuji za výborné doporučení a za, výborné, za výborný příspěvek. Pokud nejsou teda žádné další dotazy, tak bych to tady asi už ukončil. Rychle, ještě máte pět sekund. <laughs> ještě se můžete ozvat, kdykoliv. A pokud ne, tak vám teda děkuji za účast, že jste přišli. No, tak když tak, kdybyste se stydili tady se ptát, tak mi můžete napsat e-mail, ale asi se nestydíte, jenom nemáte žádné dotazy, tak no, děkuji moc. Na konference osobně. Tak jo, děkuji moc. Mějte se hezky. Děkuji tím ještě zítra a dnes odpoledne na dalších Dobře, děkuji moc. Na shledanou.